Strana 32, cvičení 2, přečteme si zadání. Zjistěte, jaká čísla se nacházejí pod jednotlivými písmeny. Tohle jsme si vysvětlovali, tenhle typ příkladů na předchozím videu, takže se do tohohle toho divného písmenkového písemného čítání pustíme hned. Jedna a kolik je F4? Takže jedna, a 4 rovná se 5. Vyzkouším 1, a do 5 chybí 4. Jo. Které číslo, od kterého čísla e, a kolik chybí do 6, 7? No tak to nemůže být menší než 6. Tady si budu muset asi vypučit do 16. Takže 9. A kolik chybí? Do 6 nejde, do 16, puč, ještě si tady půjčuju desítku. 9 a kolik chybí do 16? 7. Jo. Tak tady jsem si půjčil, tady vracím. 3 a do G chybějí 4, takže 3 a 4 rovná se 7. 3 a do 7, do 7 chybí 4. No a tady je to jasné. Takže jak jsme to vyřešili? 8765 minus 291. Tak, potrhuju a ještě si to zkusím přepočítat. A 4, a to nejde, takže sedm. Počil jsem si, poctivě počítá. Takže tady 3 a čtyři a osm. Tak, jo, tak uvidíme ještě na to řešení. Je a do šesti chybí dvě, takže čtyři. Čtyři a kolik chybí do šesti? Dvě. Osm a do A chybí nula, takže tady to musí být taky osm. A do dvou chybí 6, tak to ne, to nejde. To musí být do 12. To musí být do 12, a potom je tohle to šestka. 6 šest a do dvou nejde do 12. 6 a tady musím vracet. Tak, a tady mám už 8, a do B chybí 1, takže to je o jedno větší 9. Tak, jak jsme to tady dali dohromady. 9000. 286 minus 7684. A ještě si to pro jistotu fakt přepočítám. A dvě a nula. poču s jedničku 6, vracím jedna. Jo. Tak a poslední, který vypočítáme společně. 8 a doká chybí 8, takže to musí být až do 16. 6 je K, tady si pučuju, tady vracím. 1 plus L a kolik chybí do 5? Ale ještě 5. Takže to teda, to musí být, tady to musím doplnit do 10. 10 Deset a kolik chybí, ne do 5, ale do 15 a potom mi to vychází. 5. Tady vracím, už tady mám 3, tady má být 0. Takže tady musí být 3. 3 a kolik chybí do 3? 0. Tak a teďka bych to přečetl. 356 minus 298. Podtrhuji. A pro jistotu ještě opravdu spočítám. A 8, tady jsem si počítal jedničku, 10 a 5. Zase jsem si počítal do 15 vracím 0,58. Stejně se podívám na řešení. Tak, je to tady dobře, tady, i když to dole nemusí být dobře vidět, taky a tady výborně taky. Tak, fajn, tak tohle jsme počítali společně, nebo víceméně já. No a něco nechám na vás, takže přerušte video a pokuste se doplnit tohleto písemné odčítání. Tak tedy se vám podařilo vypočítat D nebo Ečko. Podíváme se na řešení, tak D vyšlo takhle. 1658 minus 936 rovná se 722 a E 6273 minus 3758 rovná se 2515. Tak, výborně. Jestli tohle dokážete vyřešit, tak já si myslím, že opravdu chápete princip písemného očítání.